Kde jinde by se mohla poslední den výzvy třídit než kuchyně, vzhledem k tomu, že se nám tenhle ten víkend předělávala a vzhledem k tomu, že jsem nestíhala všechno vytřídit nebo téměř nic, když jsem stěhovala ty věci ven, tak je musím vytřídit, když je stěhuju teďka dovnitř. Probrali jsme mouky a tak podobně a teď jdem na těstoviny. To se vyndáme. Jak vidíte, tak to spolu se souvisí a byly vedle sebe a zase vedle sebe budou tyhle věci. Já jdu vyčistit tu krabičku a zjistím, jestli se mi to tam vejde vedle sebe. Ještě v tomhle videu ráda probrala s váma jsou čistící prostředky a pak různý lahvičky, octy, šťávy, oleje, vincentku a takovýhle věci. Takže zase první všecko vyndám, umyju krabičky a pak to nějak proberem a poskládáme. Stará strouhanka. A vidíte něco tmavého, tak doufám, že to není nějaký brouk nebo nějaký megačer. Počkej, já to odevřu, ukážu ti to, jo? Jo, tak mi se tak tam schovalo. Ale stejně je asi na vyhození, už teda podle vůně. Nic tam není. Dobrý, žádná příšera. Ne, to nech, prosím, a to bude tečkách, na to budeš dělat? Ne, to nebudu teď hned dělat. Budu teď hned, budu mít tyhle ty krabičky. Chceš mi pomoct? Ty se ještě je? Thank you.
takovouhle krabičku, ve které mám kartáček a nějaký štítky a tak malinký, keramickou. A potřebovala by se mi umýt, ale ještě nám tady nefunguje dřez, voda, odpad. Takže to si nechám na později. Ale teď si tam asi jenom tak naznačím, abych věděla, kde ji asi budu mít. Tak, no. Tady tu krabičku taky nám chci nějak zachovat, protože mi drží kyseliny a jedlý sody a takové věci na čištění. Takhle asi končím, mám tady prošlou Vincentku a jablečný ocet, takže toho se zbavím. Tady mám nějaký pytlíky, tak tě musím vymyslet ještě nějaký úložiště, ještě předtím jsem měla nalepenou takhle ve skřínce krabičku od kapesníku a do toho jsem to nadávala, pak jsem se to zase vytahovala. Tak uvidím, jestli asi něco takového vymyslím. Koukám, že mi tady určitě chybí oliváč a nevím, jestli ještě třeba něco, takže to se třeba ještě doplní. A jehla pytlíky, pak mám tady všude možná teďka sáčky tyhle ty síťovaný, tak jich asi vysypu, kde něco ještě, tak to vysypu a přeperu. A to je ode mě teda vlastně z týhletý třídící výzvy všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, tím spíš, jestli jste právě se mnou procházeli celý ten měsíc a moc vám děkuju za všechny komentáře, za všechny srdíčka a tak, všechny lajky, co jste mi dali. Moc si toho cením a kdybyste chtěli, tak můžeme zase něco podobného zopakovat, uvidím v jakém rozsahu, už mi přišel komentář, když to skončí, takže už je konec. Já jsem se to užila, zároveň to bylo náročný, hlavně teďka ten závěr, takže jsem vlastně ráda, že to končí, ale klidně by jsem byla pro, kdyby se třeba něco podobného, třeba v menším rozsahu zopakovali. Tak mi dejte vědět, jak to vnímáte vy. A já se budu na vás těšit u dalšího videa, to asi bude vlog ještě z léta, mrknu se na záběry a rozhodnu se, jestli ho ještě vůbec vydám, protože už to jsou třeba 2 měsíce starý záběry. Pak pro vás ještě chystám, což by mohlo být příští týden, vlog z Rakouska a pak se uvidí, co bude a nebude, protože přemýšlím, jak to teďka dál pojmout, jak to směřovat. A no, ale tak to si třeba řekneme v nějakém dalším videu nebo třeba v nějakém vlogu. Takže ještě jednou vám moc děkuju a mějte se krásně. Doufám, že jste si to taky užili a budu se těšit zase na viděnou u dalšího videa. Ahoj! To asi nezůstane, nevypadá to, že je to úplně praktický.
Dej sem, prosím. Pojď, pojď, zkusit, jestli to se to vejde sem.